něco fungovat přestane. A nebo to jde, ale hůř a pomalu a pitomně. Řekni, co je klíč ke zdraví, zase se to ve mně taví. Někdo říká, to se spraví. Běž si lehnout, dej si céčko, tak proč unaví mě všecko? Může za to jedno decko? Ne, ať mi říkají líná pecko, k obědu nebude plecko, doma jenom jedno děcko. Ať si ostatní mají 10, moje tělo dalo reset, už nevyhrává každej set. V trubkách těla život klouže, z továrny se valí kouře a pak z ničeho nic louže. Jak u ledničky, co teče, nejdřív zdá se, čas se vleče a pak z rychlosti máš křeče. Byl si zvyklý, jak to frčí, jak ti motor těla vrčí, kdy se stane, že tě strčí. Nemoc do krabice obav, už nastává jiná doba, jak když ve zdi zrzlá skoba. Kdy se to stane, že v těla továrně něco fungovat přestane. A nebo to jde, ale hůř a pomalu a pitomně. Na tebe se mlčky dívá, chtěl bys mladý holky líbat, ale nemůžeš se hýbat. Ne, vždycky zavaleni prací, kombajn nás jak zem obrací, vzpomínky z dětství se vrací. Mně, když byl mladej, nechtěl slyšet za pár let, někde v břiše pokazí se, co si tiše. A nebo se nepokazí, únavou se jen poplazím, trubky zanesou se sazí. Vypadá to, že tenhle ministrův kabinet má vždycky nějaké problémy. Samozřejmě. Budeme se na to muset podívat. Tak co se děje? Co to má znamenat? Ty už slyšíš takové jako před lety. No tak už máš dost. Pomalu, brácho. Kdy se to stane, že v těla továrně něco fungovat přestane. A nebo to jde, ale hůř a pomalu a pitomně. Kdy se to stane, že v těla továrně něco fungovat přestane. A nebo to jde, ale hůř a pomalu a pitomně. Kdy se to stane.